Já vám přeji krásný den a vítám vás u dnešního živého vysílání, které je na téma sebeláska a její význam v našem životě. Já počkám, až se připojíte, až od vás dostanu zpětnou vazbu, že naše spojení funguje, že mě dobře slyšíte. A hned poté bych začala vlastně s takovým prvním dílem tohoto tématu. Já jsem se rozhodla tento první únorový týden věnovat tématu sebeláska tak trochu do hloubky. To znamená, že ode dneška každý den budete mít možnost si poslechnout takové krátké povídání na téma sebelásky v souvislosti s něčím, co se vašeho života velmi niterně může týkat. Takže ten dnešní jakoby díl je vlastně o tom, že si povíme, jak velký význam ta sebeláska v našem životě má. Sebeláska jako taková je přijetí sama sebe jako celku. Jde o to, jaký máte k sobě vztah, jak moc se máte rádi. A mnoho lidí dělá tu chybu, že si myslí, že ve chvíli, kdy jsou se sebou zrovna spokojeni a mají k sobě hezký vztah, že toto je to jádro té sebelásky. Jenže obsah nebo velikost té sebelásky, kterou k sobě chováte, se právě ukazuje ve chvílích, kdy ve vašem životě nic ideální není. To znamená, když se vám zrovna na první pohled nelíbí vaše tělo, když třeba přiberete pár kilo, nebo když se potýkáte s nějakou nemocí, nebo když máte mastné splihlé špinavé vlasy, nebo když prostě se necítíte ve své kůži. Pokud v takovouto chvíli, která pro vás není komfortní a která třeba v někom ty emoce vzbuzuje nepříjemné, cítíte pořád stejnou míru sebelásky, tak vaše sebeláska je v pohodě. Pokud ve chvíli, kdy se sami k sobě nelíbíte, nebo se vám nelíbí, jak jste se zrovna zachovali, jak jste odpověděli, jak jste jednali, pokud v takových chvílích zjišťujete, že se moc rádi nemáte a že si neustále něco vyčítáte a tak dále, tak je potřeba na té výši té sebelásky zapracovat. Je to hrozně důležitý, protože sebeláska určuje, a to prioritně všechny vaše vztahy, které se kolem vás kdy byť jen mihnou. Bez kvalitní míry sebelásky nejste schopni budovat vztahy, které by měly potenciál se stát šťastnými, naplněnými a dlouhodobými. Takže to je to gro. Je takových 5 bodů, které byste měli vidět, pokud se o sebelásku začínáte zajímat a chcete specifikovat, jak na tom jste právě vy. Ten první bod je o tom, jaký máte vztah ke své tělesné schránce. Jak už jsem tady říkala, jestli se opravdu máte rádi vždycky, anebo jen zrovna, když máte pocit, že máte ideální váhu, že máte ideální den, to znamená, nejste spocení, nejste zrovna špinaví, jste zrovna třeba upravení, čistí, osprchovaní. Fakt záleží na tom, jak dokážete svoje tělo milovat, protože z podvědomé informace na to reagují všechny buňky vašeho těla. To znamená, pokud vy ke svému tělu, ke své tělesné schránce zaujmete negativní postoj, tak jediné, co se bude dít, je, že to tělo bude na ten negativní postoj reagovat. A to tak, že bude posilovat všechno, na co vy zaměřujete tu pozornost, která není prospěšná. To znamená, pokud máte pocit, že máte například nadváhu a zaměřujete na to neustále myšlenky, tak vaše tělo dostává vlastně pokyn, aby tu nadváhu udržovalo, protože každá druhá myšlenka směřuje k tomu, že máte nadváhu. Pozor na to, na co myslíte, protože nejenom naše podvědomí, ale právě ta reakce těch buněk je velmi důležitá. Toto se hodně projevuje v ozdravujících procesech. Například pokud se lidé chtějí svou vlastně zaměřeností na pozitivní a prospěšný život uzdravit, tak si nemůžou k sobě připouštět žádné pochybnosti a negativní myšlenky.
protože to tělo a každý ten proces v tom těle, každá ta buňka v tom těle na to reaguje. Takže to je první bod, je přijetí těla. A to za každé situace, ať je jaké je. Druhá věc, která je velmi důležitá, je přijetí vlastní podstaty, to znamená duše. Je to o tom, jaký máte vztah ke své intuici. Zdali ji posloucháte, zdali vnímáte, když máte něco udělat, jak se při tom cítíte, anebo jestli spíš upřednostníte nějaké ty logické argumenty, které proudí zvnějšku. To je velmi důležité v tom uvědomění, jestli teda jste v souladu se svojí podstatou, se svojí duší. Třetí věc, která se týká velmi sebelásky a je také důležitá, je láska k vašemu okolí. Jestli stejně jako u sebe, dokážete i u svého okolí milovat temné i ty světlé stránky. Jestli dokážete člověka mít rádi, ať je v náladě, nebo ať je v nenáladě. Jestli dokážete mít člověka rádi, i když zrovna nemá svůj den, i když vás urazí, i když vás poníží. Zamyslete se nad tím, jak se mění vaše emoce, pokud ve svém blízkém okolí toto chování zaregistrujete. To je třetí věc. Čtvrtá věc je láska, nebo cit, nebo vztah k vaší mysli, protože energie myšlenek jako takových je extrémně silná. Pokud vy se nenaučíte myslet prospěšně a nebudete milovat každou vědomou myšlenku, na kterou se zaměřujete, tak to opět svědčí o tom, že míra vaší sebelásky není úplně tam, kde by být měla. Protože pokud jste schopni dávat energii negativním myšlenkám a neprospěšným myšlenkám, tak samozřejmě se to odrazí do toho vašeho celkového stavu a tudíž to vypadá, že se máte o to méně rádi, protože vy se vědomě uvádíte do stavu, který vám neprospívá. A ten pátý bod, nebo ta pátá věc, je vztah k tomu, jak dokážete následovat vaší vizi. Jestli opravdu jste natolik v souladu s tím, jací jste, natolik v souladu s tím, co umíte i neumíte, natolik v souladu s tím, že chybujete, natolik v souladu s tím, že někdy děláte prostě karambole, někdy se vám nepovede přeskočit nějakou překážku hned a budete ji dělat třeba dvakrát, třikrát po sobě. Jestli jste s tím natolik v pohodě a berete to jako součást sama sebe, že neustále máte energii a chuť pokračovat směrem k té svojí vizi, k tomu snu. Sebeláska má obrovský vliv na náš život. Když bych se sumírovala na jaké oblasti nebo na co nejvíc, tak bez pardonu, to jsou naše vztahy. Je to kvalita našich vztahů. Pokud vy víte, že se milujete a znáte svou hodnotu, tak můžete teprve plnohodnotně milovat někoho jiného. Takže kvalita vztahů se odráží od toho, jak se máme rádi my sami. Další věc je sebevědomí. To samé. Pokud se máte rádi i se svýma chybama, tak jejich počet těch karambolů, počet toho, co se vám nepovede, nemá vliv na to, že máte sebevědomí, že máte nějaký pojem o vlastní sebehodnotě a nepotřebujete o tom ujišťovat zvnějšku. A to je to, co je důležitý jako vědět a co je důležitý mít před sebou stále otevřené. Mít se rád natolik, abych se přijímal, i když se mi nedaří, i když jsem něco zkazil a tak dále. Další věc, která úzce souvisí se sebeláskou, je striktní vymezení osobních hranic. S tím má hodně lidí problém, kdy zkrátka upřednostňují jiné vize, jiné cíle, cizí záměry před sebou samými a ještě se nechávají většinou tito lidé natlačit do pocitu, že pokud by jim nevyšli vstříc, takže jsou sobci. Je to přesně naopak. Sobci budete, když budete zanedbávat sami sebe. Vzpomeňte si na letadlo. Když se nasazují kyslíkové masky, vždycky vám letuška řekne napřed sobě, pak můžete zachraňovat ostatní.
Pokud tu masku sama sobě nenasadím, tak se udusím. Pokud se udusím, nemám šanci nikomu pomáhat. A to je možná sobectější krok, než to, že si říkáte, že je sobecké si nasadit tu masku jako první. A od toho se odvíjí mnoho a mnoho životních situací, kdy my opravdu si potřebujeme uvědomit, že na to, abychom mohli být plně elánu a pomáhat těm ostatním lidem, ať už jim být psychickou oporou, nebo pomáhat s nějakým činem, s nějakým jednáním, takže potřebujeme energii tělesnou, nebo s čímkoliv jiným, s naším entuziasmem, nebo někoho inspirovat, na to potřebujete energii. Tu energii získáte pouze, pokud se napřed postaráte sami o sebe. Další věc je schopnost soucitu, a to pozor, nejenom s jinými bytostmi, ale i se sebou samými. Je zvláštní, že většinou, když jsou lidé třeba ve vztahu a rozejde se jejich kamarádka nebo kamarád s někým jiným, tak jsou plní soucitu, tak vlastně ho podporují toho člověka, říkají mu, že určitě ta pravá láska přijde, snaží se mu být oporou. Ve chvíli, kdy se to stane nám samotným, tak jsme jako kdybychom ten soucit ztratili. Je to o tom, že si najednou říkáme, že my jsme byli špatní, že už se nám nic tak hezkýho v životě nepoštěstí, že takového partnera už nepotkáme, že zůstaneme sami. A místo, abychom se inspirovali a motivovali, jako to děláme s každým druhým, tak na sebe kašleme a ten soucit sami se sebou nemáme. Takže to je další aspekt, podle kterého poznáte, jestli vaše sebeláska má tu úroveň, tu výšku, kterou by měla mít. Další věc, která je velmi důležitá v tom kontextu a je s ní spojená, je naplňování vlastních potřeb, vlastních tužeb. To znamená, že neodsouváme vlastní vize, vlastní sny, záměry, ale kráčíme za nimi. A to i když máme pocit, že bychom měli uspokojit široké okolí a ty naše vize někam upozadit a nechat je, až na ně bude čas. Ne, teďko je na ně čas. To znamená, pokud jste se přistihli, že něco z toho, co tady říkám, jako by děláte, nebo že se vám něco takového děje, tak se zamyslete nad tím, jestli to opravdu takto chcete. Protože může se vám velmi jednoduše stát, že se obětujete pro druhé, budete se snažit vlastně žít jejich přání nebo jejich životy nebo svůj život, kterému oni napíšou scénář. A v určitém bodě toho budete mít dost a stejně se zastavíte. Nebo můžete vyhořet. Nebo můžete mít pocit na konci života, že jste vlastně vůbec svůj život nežili. Takže zamyslete se nad tím, kde zhruba si vaše sebeláska teď stojí podle těch věcí, o kterých jsem mluvila před chviličkou. A zítra navážeme tématem sebeláska a její úzké propojení s vděčností. A na závěr k tomu dnešnímu vstupu bych chtěla říct, vždycky na prvním místě musíte stát vy. Pokud tam budete stát vy sami před sebou, tak budete vědět, že jdete po vlastní cestě, míříte ke svým snům, žijete život, který chcete žít, nebudete si muset říkat za pár let, že jste něco měli dělat jinak, protože to děláte v souladu s tím, co cítíte. To je naprostý základ. Takže to je sebeláska a její vliv na naše žití. A už zítra si řekneme takovéto úzké propojení s vděčností a proč je to v tom kontextu důležité. Takže já vám děkuju, že jste přišli na dnešní vysílání. Chtěla bych vás srdečně pozvat nejen do skupiny Detoxikuj život, ale také na novou sociální platformu Clubhouse, kde vysílám na různá specifická témata, takže pokud na Clubhouse ještě nejste, tak si tam zajistěte přístup, určitě se tam přijďte podívat, je to audio platforma, takže můžete přednášky nebo diskuze poslouchat při čemkoliv, nejste potom odkázáni na to, že si musíte sednout k monitoru počítače, nějakým způsobem čekat na ten vyhraněný čas.
Jedinou nevýhodu ta platforma má, že tam nelze dělat žádný záznam. To znamená, buď tam živě jste a slyšíte to, anebo tam nejste a prozatím není nástroj, který by na Clubhouse fungoval jako záznam. Takže já pevně věřím, že to pro vás bylo přínosné. Budu se na vás těšit zase zítra u zítřejšího vysílání a budu ráda, když se potkáme jak tady na stránce Detoxikuj život, tak na YouTube kanálu anebo na platformě Clubhouse. Mějte se krásně. Thank you.